Vítejte u videa! O 7 starých nebo zapomenutých meme. Číslo 1. Holčička s kraťasy a tričkem. Keď budem veľká, by som chcela byť na veľkej, na ozajstnej olympiáde. A v čom by si súťažila? V kraťasoch a krátkom tričku. Tento meme je už docela starý a je to asi jediný meme v tomhle videu, který je slovensky. Číslo 2. Pokémon Go. I play Pokemon Go every day. I play Pokemon Go. I play Pokemon Go every day. I play Pokemon Go. Tato písnička má na YouTube přes 100 milionů zhlédnutí. Číslo 3. Baba pod kořenem. Prostě tady paní Zdena spadla pod kořen a prostě je ti meme. Číslo 4. Stanislav Řezáč, zkusit šušn. Today, very good weather. My ski is good prepared. Trial. I am happy today. Good form, good Kraft auf finish. Mein ski is good. Mountains is very good, very big wind. Mein Taktik zkusit šušen alleine 10 kilometers, aber keine Chance downhill, besser Gruppe. Číslo 5. Jolanda. Žený život. Joj, chudák. Chtěla bych se zeptat, jestli v budoucnosti to bude lepší. Jaj, bože můj. Jsem sama. Jaj, bože můj. Já vás slyším, Maja, až brečet se mi chce. Jaj, bože můj, holka moje. Bože můj, polož ten telefon, už tak ti udělám. Aby si byla tak šťastná, tak, aby si nikdy netrpěla svojima dětma. Bože můj, ochránil ji, tak ti žehnám, aby si do tady toho roku všechno, co si prožila, to špatný, tu bídu. Jaj, bože můj, hoď tam tu sůl na někoho, tam z okna, jako máma, bych řekla, dohlídněte na vaši dceru, ať nedělá takovou. Číslo 6. Je 10 hodin? Do práce, já jsem tě varoval. Je 10 hodin? Je 10 hodin? Tento meme je ze streamu A, je dost známý, asi nejznámější z tohohle videa. Číslo 7. Jatrový knedlíček. Domácí nudle, jo. Haha. Játrový knedlíček. Děkuju za dokoukání videa. A pokud chcete part 2, tak napište vy svůj oblíbený meme. A prosím zanechte tu like a odběr pro podobné videa.